Kaše. Stále David Kaše, Gajovský, Nikola Gajovský, jeho střela je před brankou stečovaná a bude se vylučovat. Rebelové budou hrát přesilovou hru a je to gól! Velká chyba Jaroslava Komy. Miroslav Kopřiva utíkal na střídačku v Piráti. Měli výhodu a Jaroslav Koma si nevšiml, že je jeho brankář na střídačce a poslal Kotouš do opuštěné klece. Velice kuriózní branka.